Co všechno v dnešním díle uvidíte. Jsme na 20 tisících, vidíte? To je přesně to, o čem jsem mluvil, že se to mění barvy podle biomu. Ty vesničani, takže vidíte, tady jsou takhle hnědý. Tak čau, tady je tady ke Michal, vítám vás u čtvrtého dílu mé série, kterou jsem dlouho nenatáčel, a to je série, která se jmenuje Goro Průzkumník. A jak jste si tě poznali, tak nebo možná nepoznali, protože od té doby, co jsem vydal poslední díl, vás na mém kanále hodně přibylo, tak je to série na jeden mod, který přidává spoustu nových biomů. Ten mod se jmenuje Enhanced Biomes a stáhnul jsem se, ale je to na verzi 1.7.10, potřebujete k tomu Forge, ale není problém. A tady vidíte, že dneska je jeden z nových biomů, nový bloky tady jsou. Co to ještě? Je to tady víc než dost. Máme taky vzadu něco novýho, nějaký ty stromy. Tak jo, čili já to asi nemusím video prodlužovat. Pouštím si stopky, dneska máme, co dneska, pondělí 9. května, teďka je 9:30 dopoledne, tak stopky běží a já ještě předtím, než půjdu, tak jsem se koukal a tady ten svět jsem si uložil 10. srpna v 11:27, čili vidíte, že to je skoro už, že to je 3/4 roku, co jsem tady na tom světě byl naposledy, a teprve teďka jsem se k tomu zase dostal, odhodlal, že zase natočím další díl. Tady vidíte, že je nový, chci vám na něco podívat. Oak leaves, jo. Tady mám krafták, když se na každý dřevo si podívat, jak vypadá, a tady to jsou normální stromy, akorát, že mají jinou barvu. A tady vidíte, že se to jmenuje nějaký marš, což je tuším nějaký mokřady nebo bažiny. Tam vidíte další nový stromy vzadu. Aha, tady vlastně nemám modify. Takže vám to nepřiblížím, ale co je tohle? Tady je tady něco novýho, co to je? Taky mi, co se dělá? Lake Sahara. Sahara je poušť, ne? Ale bych spíš dál řekl nějaká savana než Sahara. Co je tady to? To je jak Crawford Forest. Tohle je jak Crawford Forest. Co to je? Dark Oak, no jasně, to je Crawford Forest. V podstatě jako je to má jinou barvu. Ha, počkej, odsaď, já se vracím. Já vím, že jsem chtěl jít. Chudal jsem se na video a říkal jsem, že budu chtít jít do X kladných 20 000. Takže se tam teda vydáme, no. Takže to je tady tím směrem, na druhou stranu jsem šel. Od tam tu jsem přišel. Tady nějaký pitch forest koukám, ne? Máš. Jo, pitch forest, tohle je klasický pitch forest. A tady je zase něco novýho. Vidíte, další nový blok tady je, jak se třeba jmenuje, tady ten šedivej. Ten šedivej se jmenuje Moliso. Tohle Moliso Grass Block. Hej, tady je fakt spousta. Hulk, co je Hulk? No nějaký, nevím, co je Hulk, ty krásu. Ale vysoký břízy dokonce aj. Birch Forest, tém, co je tady to, co se to generuje tady? Tady se tam generuje Grassy Archipelago. Ale vesnice. Vesnice, to jsem neříkal, že vesnice se otečka můžou generovat skoro v každém biomu, takže vidíte, že tady je třeba v Birch Forestu. A tady máme kovárnu. Co pak tu máte, chlapci? Samozřejmě se jdeme podívat hnedka. Oh, 3 železa, 4 železa, 3 zlata a 3 chleby. Docela pěkný. Máte tu ještě jednu? Jednou jsem taky stále se měl 2 kovárny v jedné vesnici a tady nejste. A samozřejmě si mění i to dřevo podle toho biomu, kde jsou třeba. Teďka tady třeba nevím, protože jsou tady oak, když jsou při toho březovým, vždycky by to mělo být bílý. Vidíte, tady další nový blok. Mám na chvilku, koukám nějaký pilíř stromy. Tam se hnedka najdeme podívat, tak chtěl vidět, co je tady to za blok. Alfiso. Zajímavý. A co je tohle za biom? Tohle je mangroves. Mangrovníky? To jsou takový ty divný stromy, ne? Co rostou podél řek. Mangrove. Hnedka se podíváme, jak vypadá, byl nějaký bílý podle mě, nebo šedivý. Kaš. No to je zajímavý dřevo. To je zajímavý teda.
Zajímavý druh. Ale je to tady docela rovný, ty krása. No jo, mangrovníky rostou podél delt řek, takže... Máme taky jsou... Hele, tam je další, a tu jsme myslím dělali, to je ty stromy. To si myslím, že už známe podle mě. Jsou nějaký ty eukalypty, pokud se nepletu. Vypadá to trošku jak bříza teda. Alder. Aha, to je Alder, to jméno si vybavuju. To si vybavuju to jméno. No, taková bříza to je. Povradě nevím, jaký je rozdíl mezi tímhle. A tímhle. Jasně, ta bříza je taková žlutější, tady to je takový nevýraznější. Přijeme, že tady to je bříza, akorát, že zhorší texturu. Počkejte. Options, video settings, kde to bylo? Tak tady to nebylo. Já chci nějak nastavit, aby bylo jenom den. Tak to musel furt přepínat. Nechci. To se jde, co? No nic, takhle zapneme každopádně písku. Náš to ještě měl trochu příšeratři a tady je moře. Což se mi moc nelíbí, ale dobrý, vypadá to, že není moc dlouhý. Tady to ještě. No nic, já hodím ten timeset ještě. Tady vidíte, že jsem si udělal screen, ale to je nechtěný screen. What the fuck? Tak já napíšu timeset, na ně se přenaštou čas. Počkejte. Nebyly ty strany předtím oranžový? Proč byli kazalý? Mankro. No je to furt to samý. Tady byly taky předtím žlutý strom, nebo takový drezavý, nebo... Já nevím ani pořádně, jaká to byla barva, co je tady to? Forested Archipelago. A tenhle černý blok, to je co? Co je tenhle černý blok? Křikni mi, co se zač? A kde jsou? Tak bychom nic neměli. Hele, vidíte? Oproti hlíně, jak to vypadá. Ty stromy předtím byly oranžový. Teď jak jsem napsal Times, tak jsou zelený. A můžete mi někdo říct proč? Ocean. Takže tady máme poušť, klasickou, ne? Sahara. Tak předtím mám Sahara stromy a teďka je to takhle, ne? Tak to je Cobalt Sandstone, jsem tam četl Cobalt, Cobblestone. Tykrát jsem si říkal, what the fuck. Já nevím, jestli se tady můžou generovat ty se generují normálně vesnice a pouštní chrámy, mě docela zajímalo. Asi ne. Nechám to být, dáme to stejně, zase končí. Takže jdeme dál, zatím to běží celkem stabilně. Vidím 40 fps, takže... Tady je moře. Já nechci od moře. Takže já zkusím něco udělat s těma čankama. Ne, s nima neudělám. Máme něco dalšího. Multiple. No je to taky nic? Je. Yeah. Kam jsem se toho srostal? No nic, kašlu na to. Kašlu teďko na to, co je tady to. Tak nějaká poušť. Ne, to nebude poušť. To je tohle zase třeba. Kašlu mi, co se zač. Je to zase ten Alder, či jak se to jmenuje? Ano, je to ten Alder. Akorát, že vypadá trošku jinak. Beach? To nechci, já chci něco třeba tohleto zač. Tady se nenačítají čaky vůbec. Lake. Sandstone Canyons. Ale nebo nějaký kanyony, já zde nechci vůbec načítat čanky. Načti se. Book? To je nějaký book tohleto. Zkusím zase napsat Times, třeba se to obnoví. Aha, ne, já se propadám. Se propadám, ale můžu s tím nic dělat, dobré. Už se nepropadám. Aha, to jsou teda dobrý buky tady to teda, no. Co tady to vrančují, co to je? To vidím poprvý snad. Oxys, Oxyso, ježiš, ten název, to nejde ani vyslovit. No, no, hraje nám pěkná hudba, či já vám ji malinko zesílím a na chvilku se odmlčím. To jsou břízy, ne? Klasický. Já už ani nepoznám břízu. To je špatný. To tady je sandstone, tady by si Pedro užil, a co je tohle? Oak. Má to dřevo vůbec? Má to dřevo. Zase bůk? Zase šanky nechtěj?
Nic, co je tohle? Já si dostanu tu 20 tisícovku. Klasické, ale moc dřeva v něm dál není. Já chci na 20 tisíc. Pohodím třeba se načto. Ale co je tamhle to dole? Tady co je? Není tam důl? Že jich našel díky bohu důl? Kaž se to je? Ne, to není důl, ale je tam taky něco oranžového, jako dřevo. Jej, je to se stalo? Já to nechce pustit, tady se normálně propadá i ovce. Tam, je dal, tam jsou další ovce. Hej, tady je to nějaký rozbugovaný. Přemýšlím, jak se načítat znovu čanky, jo, F3A, ale dobrý, už nemusím dělat. Víš teda, jako tohleto, no. Nějak se tomu nechce. Nějak to buguje, jo. Protože nikdy jsem takovýhle bugy s čankama neměl. To jsou měl jiný bugy. Hej, počkej, tady musím znovu načíst, tohle se nedá. Víš, nic nevidím. Jo, takhle se znovu načítají čanky F3A, ale moc jsem si dál nepomohl. A jo, možná pomohl. Hele, tady je mesa biom, ne? Kaš? Víkrát se fakt, jo, to je normálně mesa biom. Wow. A to hrozně se to pomalu načítá, ty kras. Já nevím, co mám dělat, jestli mám chvilku, jestli mám počkat. A ty to načte. Teď to jsem se nějak buglo zase. Viděl jsem tě, mám tě natočený. Co zase tohle, to je, ježišmarja, tady něco zase je. Co si zač? A to je skyně jenom. Klasická skyně, tady dokonce nějaký uhlí, co to je? Marble. Nějaký vápenec, ne? Marble je vápenec, pokud se nepletu. Tady jsou vlastně ty aldery, ne? To je to ten alder, či to je něco jiného? Bude plně ten alder, ukáž. Ano, alder. Riparian zone. Něco novýho? Poušť? Klasická poušť, by? Asi jo, to bude klasická poušť tohle. A tu jsou planiny. Planiny, ano. Tady budou bažiny. Tak já se proč mám pocit, že najednou ty nový biomy představají a generou se zase normální. Někdy by tomu došlo. Prostor. Bažiny, no. Ale ne, máme ještě nový strom, takže ještě to je dobrý. No teda, jakože by to nějak přijde mi to takový hrozně trhaný, ty kráso. Protože mám 40 fps, ale přijde mi to takový hrozně trhaný, ty jo. Ale dobrý, je to aspoň dobře na číhají čanky normálně, co je tam to bažiny, jasně. Tyjo, tady je squidů. What? Tak jo, jsem zpátky, omlouvám se totálně, mi to spadlo, musel jsem to prostě přes správce úloh, jsem to musel prostě na tvrdo vypnout, tady Minecraft, protože čekal jsem tady asi 5 minut, furt se to ani nehlo, čili jsem to musel prostě na tvrdo vypnout. Ale dobrý, naštěstí to zhruba uložilo místa, kde jsme skončili, tam mluví bažiny, takže já teda pokračuju dál, koukal jsem s tím předchozím videem, se mi nic nestalo, že je to dobrý, čili ještě obnovu stopky, tak stopky už zase běží a co tu máme dál, to je zase ten alder, tam už ani neletím. Je, co je tohle, panečku, tak to jsme hodně dlouho neviděli. Jsou ty nějaký... Co to je? Cypřiše, Cypress Forest. Čili pokud by někdo nevěděl, tak já si taky moc nepamatuju, jak to vypadá. Dřevo. Wow, to je ještě snad lepší než ten Dark Oak. Ty krása, hustý. Pěkný, pěkný. A tady to je klasický. Jinak... Tak si můžete podívat, kolik toho všeho je. Bloky. Tady to zjem, kolik je kolů. Ty krása, ve všech blocích je v podstatě možný diamanty, wow. Co se mi třeba hodně líbí je... To jsou to tady v těch tmavých bocích, to vypadá fakt pěkně. A tady jsou. Tady to jsou třeba kolik je tady jenom druhů dřeva. Saplingy. Co je tohle? Šoj, co to je? To ani neznám, co to je, ty krásno. Je to průhledný. To je nějaký sklo? A nemá to zvuk sklo, že to na ně nezná. Tak tady máme Cypress Forest, takže... To je dobrý, v tom se tak jednou našeho vesnici mám pocit. Čili já bych se rád držel toho, jenom se pánce, tady tu zabajom, hele koň. To je... Šrublenc, jasně, že tady ten Cypress Forest skončí.
To se mi nelíbí, či ale tím tam nic směrem, tady se uděláme ještě takovou to screen. Tady je screen. Třeba jsme miniaturu do videa. Já si chci ještě potom si příš forestu, ten se mi líbí. To jsou pěkný stromy. Kuně, proč takový stromy jsou v Minecraftu? Normálním jako myslím. Tak tady mohl být zase další update, že tam přišlo zase nějakých pár nových stromů. A ten není moc ok, tady ten si příš forest. Škoda, škoda. Ale to dřevo vypadá fakt pěkně. To se musí nechat. Je to dřevo se mi fakt líbí. A je ten šrublenc, tady je hodně velký. Já taky jsem jednou z toho, jsem mě našel vesnici. A tady to vypadá hodně hustě v té mlze, jak to je. Wow. Hustý. Počkejte, já mám nápad. Tři? Prosím západ slunce, prosím západ slunce. Ne. Teď zkusíme 14 jenom. To je co? Možná jsem si pomohl, to se říct nedá. Plně, jak je ten západ? 1600? Ne. 16 tisíc už je moc, čili zkusíme nějakých... Ne. Jako... 2600, jak to je západ slunce? To by mohlo být... A že to zkusíme. 8600? Kde to je? Tamhle, ale už se blížíme. 10 tisíc zkusíme. OK, že zkusíme 12 tisíc. Ježišmarja, já vím, že tady to mě musíte růst, ale tam se dá. O, tohle jsem přesně chtěl, wow. Takže tady to je miniatura videa. Až takhle z těch souřadic. Tohle je miniatura videa, čili když bůh chtí nějaký západ slunce, tak musím 12 600. A tam je koukám ten Cypress Forest, čili tam se ještě vracím. To chci ještě tenhle Cypress Forest. Co říkám, tady to je miniatura videa. Džungle. Tady normálně džungle, čili tady tím směrem to pokračuje. Pokračuje, co tady tím směrem? Tady tím směrem se vracíme. Jasně, a tady to nepokračuje, tady je konec. Co je za tohleto za strom, pane bože? To je mega taiga. To je jak mega taize tady to. Fir. Fir je jedle. Počkat, to je jedle? Já chci vidět, jak vypadá dřevo jedle. To je fakt. Fir je jedle. Pálin je borovice a fir je jedle. Takže tady to je jedlové dřevo. Počkat, fir. Je to jedle. A tady to je rainforest, ale to není džungle, to je nějaký rainforest. Jo, vypadá to fakt ústě. Prostě jako je biomy fakt nejsou normální Minecraftu, ty krása. Rozhodně by to ten Minecraft zase oživilo, když by tam takovýhle byly nový stromy, nový biomy. Tady to ještě pokračuje, to jsem rád. A tady to končí, sakra. No i sakra, prozkoumali jsme Cypress Forest. Cypress, takový zvláštní jméno. Cypress. Zkuste si to říct, Cypress. Takový zvláštní, co? Co je tady to? Aha, to je klasické. Cypress. Já to furt teďka musím opakovat. A jako je pravda, to je fakt pěkný les, tyjo. Co je tohleto? To je další mesa biom? Tohle nebude mesa biom, nebo to je mesa biom? Ale že jo, další mesa biom, takže já mám druhý. Ale tohle vypadá úplně extrémně. Ty krása. Co je to? Pine. Tohle je borovice. Co je tohle? Cypress? Tohle je silver pine. Takže Cypress už jsme viděli, jak vypadá dřevo, teď si vidět silver pine a potom se hnedka mrkneme na tu klasickou borovici. Takže borovice šedá. Kaš? Nebo šedivá, nebo šedá borovice, to je jedno, říkejte si tomu jak chcete. Si nedokážu přesně představit, k čemu by to mohlo ladit, ale... OK, a teďka chci ještě vidět tu druhou borovici, to je... Která? To je tady to velký, co? Cítím, že takový velký strom mám to jenom jeden kmen. A to zase bude tmavý, ukáž. A není to takový to černý, je to takový do hněda spíš. Pěkný. Jak se to jmenuje? Boreal Panta. To je pěkný název. Ty co? Já si ten západ slunce hodím ještě tady na to. Tady na ten hlas. Myslím, že taky bude vypadat zajímavě. Káš, tady taky, když bude západ slunce. Tak pojď.
screen 1, screen 2, a o případně ještě takhle screen 3. Obnovit čas. A jestli jde vám malinko zase tu hudbu. Nejsem proti Dark Souls, ale klidně na... No. Šmada, zase to seklo. Mě jebne. No, ale to myslím, že to je lepší. Právě mě zajímalo, proč mám 15 FPS. To má takový pěkný jasek, ty já se nemůžu užít. S normálníma FPS-kama. Ty krása, já tady mám 6 FPS, tak to se nedá. Nula. Já musím chvilku počkat, jestli to asi načte. Dobrý, 17, 20, 15, musím počkat asi chvilku. Koukám, jestli tady furt něco načítá. Ach jo, teď jsem se ještě prašil do mikrofonu, omlouvám se. Achievementy, mám tam nějaký achievementy? Getting wood, ještě ani ne. No, tak já tady nehraju survival. Když by to bylo možná zajímavý. U tohohle si zahrát survival, u tohohle lesa. No. Trošku mi to přivádí nějaký nápad, ale... Byl bych docela rád, když by to šlo, že by to, by to mohli zahrát třeba se Sekirem. Asi koupí ten počítač, Sekir. Už jaký tady sníž tvář. V extrémě sice čeká, než ty zajdeš do města. Ach jo. Pes to zase seklo, ježišmarja. To není možný. Když bych po tomhle tom se šel dál, že potřebuji někam, aby se to nebude tolik načítá, aby se neměl 0 FPS. Rozmezí 0 až 2, no to je fakt hezký. To je ten Minecraft ke mně hodný. Bude 26, musím odsaď pryč. Aha, už vím, proč mám 26. Já zase nechci načít čanky. Ježíš, má dneska to je fail deal teda. No, dobrý, konečně. Pojď, co dáme to? To nezdáme. Nebo to známe? Nebo si to nepamatujeme? Co to je? Pověz mi, co seš. Prérie. To je prérie? Bacha, tady můžou být zvířata. Kousavý kotičky tady můžou být. Kotičky, co rádi koušou, ani už to ale vážně vadí. Já nechci 8 FPS. Prostě. Já je nechci. Chci nějaký standardní prostě. Je jich měl hrát z 20, tak prostě ať mám aspoň těch 20, nemám 2 FPS, to je fakt různý. Planiny. Našli jsme planiny. To bude klasický les tady to, ne? Podle mě, si myslím, že tady to je klasický lesní biom. Cache, Forest Hills, ano, klasický lesní biom. A to je zase něco novýho. Co je tohle? Paráda. Víš, jako nevím, jestli se mi zase chtějí mít v rozmezí 0 až 2 FPS, ale... OK, Boreal Planta. Jaký to je, víš, to je celkem vysoký, 121 mama. Jsem na úrovni tam těch velkých stromů. Já chci malinko vejš. A ještě si něco zapnu. Ať to vidím víc. Ještě myslím, že to pomohlo teda. Stěžovat render distance mi fakt nechce, protože stejně nevidím nějak daleko, vidím jak kdybych měl 4 čanky a ne 8. Počkej, já chci pod mraky. Z toho fakt rostu, ty kraso, to je nemožný prostě, zkuste hrát s 8 FPS-kama. Rozmezí 0 až 8 FPS a zkuste si s tím hrát. Vy jste zvyklí na 100 až 150. To je prostě nemožný tohleto. A ještě takhle pomalu se načítali čanky, no to jsem ještě neviděl. A jo, tady to je hustá zátečka. Tohle je zírka, no, pěkný. Škoda, že si to nemůžu pořádně vychutnat. Ještě ne. Šmarja, říkám, já z toho fakt rostu, ty krásu. Já fakt nejsem zvyklý na 10 FPS-ek. Co je zase tohle? To je.
Alpin, tundra, Alpy. Tyjo, jsem ani nevěděl, že tady jsou Alpy. Wow. Jak tady, tyjo, to je vyšší než ten mrak. Jaký tady výšce? Tady ten nejvyšší bod, asi. Si troufám tvrdit, tak ukáž. 140, no. Pěkný, pěkný. Sakra už. A tady z toho rostu, to si neumíte ani představit. Přitom co jsem za to dal, že bych se prostě mohl normálně projít po tom lese, po tom Boreal Pantau, či jak se to jmenuje. Ale já prostě nemůžu, protože já tam mám 5 FPS, s tím se ani to pořádně nevychutnám. Já říkám, a tady z toho fakt rostu, jako. Tady. Lake, ok. Tohle to vypadá pěkně, ale. Tady by se dobře bydlo, tyjo, to je skoro rovný. Co to je? Step. Tady nějaká step, ale koukám, tady není moc stromů, tyjo. Ale jsou tady slepice. Když se mi taky nehrázně bugujou, mě se dneska buguje všechno, víš, Marat, se... Ne, a to, já bych to tak hrozně rád proskoumal, kdybych neměl... To 3 FPS v tom. Co to je? Fear Forest, aha, to je něco novýho. Fear Forest. Šmarja. To tady zase už... No, 2 FPSka. Hustý potlesk. Vytáhlo se to na 2 FPSka. Wow, já koukám. Fear. Fear jsme už viděli, ne? Kaž? Šmarja, z tohle fakt roste člověk. To snad není ani možný. Fearwood. Pane bože, proč mám 0 FPS, tak. Já nechci, hele, výborně, vesnice máme. Máme vesnici, a jsme na 20 tisících. Vidíte? To je přesně to, o čem jsem mluvil, že se to mění barvy podle biomu. Ty vesničani, takže vidíte, tady jsou takhle hnědý. Ty baráky. Já jsem úplně do kovárny. Hej, já z tohohle fakt vyrostu, ty kráso. Proč mám? No, kolik má těch 15, no. Oh. 12 železa, 4 obsidiany a 1 iron boty, no. Pěkný, pěkný. Tady koukám ten s těma knížkama. Ty jo, docela velká vesnice tohleto, počkejte, to si vyskrýnu. Teda, jestli mi to Minecraft dovolí. Tak jo lidi, já jsem zpátky. Jo, trvalo to asi teďka 2 hodiny, to je, co jsem to vypnul, a teda zase pokračuju, čili to znamená, že máme pořád pondělí 9. května, teďka je 1 hodina odpoledne, tak teď jsem zase pustil stopky a malinko se vyslavíme hudbu, protože mám teďka hraje ta nostalgická, čili já se odmlčím, jdu pokračovat v průzkumu, vy si užijte video, užijte se teďka tu hudbu, co nám hraje, a zase za chvilku se uslyším, až dohraje. Jinak zase točím přes to OBSko, až uvidíme, jak to pojede. Thank you.
Tak, čili hudba dohrála a tady máme nějaký kobačej. Což tak nevím, co je, ale... Já toho se zeslabím a... Ale jsme si tu hudbu užili, protože říkám, to je nostalgická. Tak jo. Jinak našli jsme tam nějaký nový druh stromů. Nějaký, jak se to jmenuje, nějaký Hornet Trees. Pak tady nový biom, oáza nějaká. Krásně se to zase seká. Zkusíme jít, prostě mám OBS, takže zkoušíme, jak to pojede. Mělo by to snad jít aspoň trošku dobře. Takže skoro nás začínají čanky. Máme krásný 39 FPS, tak uvidíme. Ne, to nic. Oceán, tyjo. Už mám zrovna moře. Tak pojď. Kdo se počkáme, až se nám to načte. To je nějaký bug. Tady nějaký bug, lidi. O, to je tmavý, to ne. Tady nechci být, tady to je hrozně tmavý. To mi úplně tmavá ty krása. A nějaký ostrůvek, aspoň něco. Planiny klasický, ne? Ano, klasický planiny. A tady něco je, co to je? Co to je? Vulkána. Jaká sopka, ty krásu. Wow, co to je? To je obsidián? Ale to je fakt obsidián. Pustý. To je konce nějaký lávový jezero. Tady to teče do moře. Ty krásu, pěkný. Dáme to teče taky někam. Forest klasický. Ale celkem problém, tyho, že tady máme moře, že jako zrovna nemůžu nic komentovat, zrovna jestli to nečeká, mám krásných 50 FPS, tak jako... Celá problém. To tady je zase skvídu, ty krásno, koukejte, kolik jich tady je. Nic zase pám, jestli OBS jede v pohodě. Kaš. Jo, měl by to jet v pohodě, ztracené snímky 0. Do Minecraftu. A pokračuje, mezi tím se nám to tady krásně kolem nás načetlo. Já to tady neskvidu. Ty kráso. Deep Ocean. No, by to tady nedal smysl, tak pro mě tady je nějaký podvodní chrám. Určitě by tady nějaký byl. Tak pojď. Až dokonce i vystupuje na vodu. Minecraft Forge. To a fakt, když to je to moře, ty krása, jsem neměl i tady, a konečně pevnina. Konečně jsme dorazili k pevnině. Jsme nějaký ty... Aspeny? Asi jo. Já, to teď to seká hodně. A i tady. Co na chvilku počká, hej, tady ten les vypadá taky, ale pěkně. Tu tady normálně na něm sníh. Ty krása, tady normálně sníh nahoře. 90. Hele, vesnice. A z tohohle výhra třeba to vypadá celkem hustě. Pojď, to si uděláme screen. Tyjo, to je velká, ale. A je taky kovárnu. Takže se tam tady vypadá do kovárny. Pojď screen. Tak to se souřadnice má. A jdu se pár do kovárny, mezi ním se nám trošku načtou zase čanky.
Hej, tady to vypadá už svět, jo. Slate. Tyhle, vypadá to fakt dobře, tady to jako. Dobře, vole, co to je? Ta Alder nebo Aspen? Aspen, ne Alder, ale Aspen, tady to jsou stromy. No, 3 zlatá, Iron Kohoty, 2 jabka, 1 chleba a 4 Oak saplingy. Čekal by tady, spíš budou ty saplingy normální. Počkat, já chci nahoru. Jo? O, tu to je hora tady to. Wow, ty krása, to je velká. O, to uhlí v tom, to vypadá dobře, tady na tom bílým. To vypadá dobře, jak si lehkový kontrast. A tady jsou stromy dokonce nad tím, nad mraky. No, 142. Dolů pojď se na tu vesničku, panečku. Ty a tady je spousta stromů pokrytých tím sněhem. No, ale výborně, jak jsme dorazili k pevnině, ale teda se krása tady zase nehorázně. Zase tady mám 6 FPS, tak. A to přitom vážně natáčím na OBSko. Co to je? Tak pojď. Aspen Forest, nevím tady to. Ty stromy vypadají taky docela zajímavě. Tohle to není klasický stone. Jsou tady vůbec nějaký klasický bloky? Cobble chert. A tady to bílý. Limestone, to je nějaký vápenec, ne? Je, já jsem tady chtěl zničit. Vrátit. Cobble limestone. Ach jo, proč se to seká? Ty a tady v tomhle se zabydlaš, wow. Z toho by třeba si postavit. Je, ty kráso. Vesnice, z koblu. Je to klasický kobl, ne? Já už tady nejsem ničím jistý. Ano, ne stone. Stone. To není stone. Tam jsou nějaký stone bricky, tak doufám, že to jsou stone bricky, ale... Pojď. F2. Je tady udělej. No, ale nezdržuj. Udělej F2, screen. No tak bude to. Teda se ještě zase vůbec natáčím. Já už to udělal screenshot konečně. A nalíbí se mi tady mám 8 FPS. 0. A jaký zvláštní ty třeba. Ty jo, se zde nezabijou v těch horách. Oni to přece jenom takový troubové. Oni by to byli schopni. Třeba tady skočit stojí a tady vejšky dolů. Což by samozřejmě bála jejich smrt. Ale co pak to tu máme? Pine Forest, tak ten jsme ještě taky neviděli, podle mě, dneska. Viděli jsme Fir Forest, a Pine Forest jsme ještě neviděli. A dřevo tohohle už jsme viděli. Tohle dřevo, pokud se nepletu, můžu se to jít ještě odzkoušet, a podle mě jsme tohle dřevo už viděli. Já si myslím. Kaš. No, to jsme viděli. No, tohle známe, toto dřevo. Každý tady ví, že tady má zase 5 FPS. No, vypadá to dobře, já si tady udělám takhle screen tohohle. To asi vypadá pěkně. Takže tady si takhle uděláme F2. Takhle F2. A ještě jako bez těch souřadnic. Tak pojď a pokračujeme dál. A obnovíme čas, takže to je time set 0. To vypadá to hustě, hustě, tyjo. Říkám, proč takové stromy jsou normální v Minecraftu? Tak za sebe je neubylo udělat nějaký update, kde by zase přidali nějaký nový biomy. A s tím nový stromy, bloky. Zase by je to neuzadilo. Jsem normálně zkusil pohnout, ale by to se mnou to ani nehlo. Držel jsem Včko a nic. Kážeš ty, jestli mi to dovolí, jak bych se rád otočil?
Tohle to je páhu, jestli se tak tomuhle přehrdlodí tady do té zátoky. Musím tu zátoku tady dole. Šmada, Minecraft neodpovídá, no mě jebne. Já už tady ten díl můžu ukončit, ať už to mám. Ach jo. Dneska jsem se teda moc nepřestunul, jestli to je 6000 bloků, jak je to moc. Krása už zase. No nic, já to tady u toho se asi ukončil. OBS laguje, frap laguje. Všechno to laguje akorát. Asi si půjdu natočit nějakou nekonečnou sérii, další díl. Jo, až se mi rozbude Minecraft, tak to udělám. Jestli se odbugne. Je tak jako tady to pořád natáčí, čili já to asi ukončím takhle. Tady s pohledem na Pine Forest. Tak jo, jak já to zábrané však ukončím, děkuji vám za schnutí, a se vám tady to video v rámci možností líbilo. Omlouvám se teda, že to bylo takhle zalagovaný, ale bohužel nemohl jsem s tím nic dělat, no. Tak jo, a já se s vámi zábrané však ukončím a zase někdy u dalšího dílu uvidím, kdy bude. Ahoj. Tak jo, lidi, jsem zpátky, zkusil jsem teďka zkoušet nahrávat přes OBSko, uvidíme, jak to pojede. Prostě frap se vypnu a uvidíme, jestli se to osvědčí, tak třeba začnu nahrávat přes OBS normálně, takže zkusíme se dát, já koukám, že já se to uložil dokonce, já se to neuložil ani v té vesnici, ale ještě před ní, takže pokračujeme teda dál a zatím to vypadá, že by to teoreticky mohlo jít, já se mu podívám, jestli to OBSko ještě jede v pohodě. Teoreticky mělo. To je v pohodě, že uvidíme. Tak jo, já zase obnovuju stopky. Tak, stopky obnoveny a... No, ty krásou se 20 fpsky se hraje mnohem líp než se dvěma. Se musí nechat. Já toto je. Můžu to tady takhle. What the fuck? Už to tady takhle bylo. Já, to je pohodička tohleto. Hej, tohle se mě udělal dlouho. Dávno předtím. Tak je tady to ještě velký tím, stejně už jsme na 20 tisících, čili teďka máme třeba tady to zetko kladný. Když se podíváme v rychlosti, celkem velký to je, a tady je tajga, ne? Klasická už. Ano, tajga. Tady je klasická tajga. A mega tajga to nevypadá, že tady bude. Nic tak já půjdu tady takhle šikmo. Zetko stoupá. X-ko stoupá. Ježiš, to je pohoda hrát z 25. Ej, to je najdou takový nezvyk, ty krása. Potom jak jsem tady rostl u toho frapsu. Přijde mi, že čanky se načítají rychlejc. A to je furt ta tajka. Co je tamhle to? Tamhle něco je. Teď se spíš ale vracím, nechci. Já se pám, co je tady to za biom. Tady ty kopce a hnedka se zase vrátíme zpátky na původní kurz. Tady to je Forested Mountains. Aha, a tohle je. Ale to je něco novýho. Aspen. Taky si matně ten název vybavuju. Podobný tomu Alderu, akorát že možná malinko tmavší. Ale strom vypadá celkem jinak. Oproti Aspen, když se pátá, tak máme Aspen a tady je Alder. Ten Alder je takový neobráceně. Tady je Alder a tady je Aspen, ten Aspen je takový uší, jako by koruno. Dám se znovu na to OBS, hlavně jestli to jde v pohodě, ty kráso. A mělo by to jet. Krása, doufám, že to povede. Tady to vidělo, že teďka nic zbytečně ztratil. Ty o 52 FPS, hej, tak to je úplně hustý. A já se začnu natáčet přes OBS. Místo přes Fraps. Jako teoreticky to mělo být v pohodě. Já se začnu otáčet přes OBS, ty krása. Přece jenom ušetří to docela výkonný. Koukám. Tak to
Pak je tady to jsou planiny klasický, ne? A to je nějaký ostrůvek. Ano, planiny, to je jenom klasicky nějaký ostrůvek. No i když, počkejte. Já je to jenom ostrůvek, ale co ani překvapuje tady to. Počkejte lidi, já mám telefon, čili já to zatočím tady ten díl někdy jindy. Tak čili já se s váma loučím a zase někdy. Ahoj.